Ahoj, mé jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V tom dnešním videu máme opravdu speciálního hosta, mého největšího duchovního učitele, Dalajlámu, člověka, kterému vděčím za to, že se můj život v posledních, nevím, 8-9 měsících změnil a otočil asi o 180 stupňů. To znamená, že se staly nějaký špatné věci, které ale otevřely potom dveře zase nějakým dobrým, ale o tom se všem pobavíme za chviličku. Takže tohle je Vašek Tomanec. Vašku, řekni nám teďka nějaký informace o sobě, v čem pracuje, co děláš, jaký máš firmy, máš 3, pokud se správně pamatuju. Řekni lidem, kteří se dívají nebo poslouchají třeba na Spotify a Apple Music, vlastně něco víc o sobě. Tak jmenuji se Václav Tomanec, jsem z Zlína, je mi 25 let a před 3 roky jsem ještě rozvážel jídlo pro Uber Eats, takže jsem každý den skočil na kola a rozvážel jídlo a pak to nabralo takové obrátky, že jsem založil svoji marketingovou agenturu první, která se soustředí na americké a kanadské e-shopy, kde jim pomáháme s výkonnostní reklamou. A ta firma dosáhla velice zajímavých obratů a poté jsem založil coachingovou firmu, která se jmenuje Mindtrepreneur, kde pomáháme podnikatelům zvýšit jejich zisky, ale zároveň být šťastnější a naplněnější a celkově si tu cestu životem více užít. Tam dneska koučujeme přes 1000 lidí z 35 států světa a pak jsem ještě založil softwarovou firmu, která pomáhá marketingovým agenturám a e-shopům získat přesnější data. Super. Obraty všech 3 těch firm, teda kdyby se sečetl, jsou někde? Asi zhruba 40-50 milionů jsou zatím za ty poslední 3 roky a ta marketingová firma vlastně šla z nuly na 3 miliony roční obrat za 3 měsíce, asi s 80% ziskovostí, protože je to služba, takže si myslím, že teďka jsme někde na 40-50 milionech mezi všema 3 firmama. Doufám, že jste slyšeli všichni, že Vaškovi je taky 25 let, takže je o 3-4 roky mladší než já a tím pádem samozřejmě to člověka dokáže vytočit, mě naštěstí ne, protože už potom, co jsme s Vaškem spolu na mě hodně pracovali, tak jsem člověk vyrovnanější a více přející a nezávidím mu to tolik. Každopádně, co se týká toho hlavního programu, kde jsme se vlastně poznali, nebo té tvé firmy Mindtrepreneur, kterou máš ještě s Johnem, s kolegou, tak vlastně v rámci téhle z té firmy, vy vlastně člověka nalákáte tak trošku na to, aby se člověk dostal na nějaký určitý příjem, třeba s tím, že taky si založí agenturu nebo tak, na nějakou jako takovou finanční věc, ale pak vlastně v tom kurzu člověk zjistí, že se tolik nejedou tam business strategie a tak dále. Samozřejmě nějaký takový věci tam jsou, ale většina toho, řekla bych 90%, je ta práce na sobě samém, to znamená jak nějaký techniky, meditace, vizualizace, tak vlastně i nějaký jakoby přeprogramování té mysli, jaký myšlenky si myslet více, jaké naopak méně, co vlastně dělat takhle. Tak mohl bys vysvětlit, proč vlastně je tam tahlensta, proč se zvolili tuhlenstu strategii, nebo proč to tak funguje? Určitě, protože to fungovalo u mě. Když půjdem zpátky 3 roky, tak jsem dostal tu první firmu na celkem zajímavé čísla a lidi mi začali psát, jestli budu koučovat, jestli jim pomůžu ty jejich firmy vyrůst, že inspiruju. No tak mě napadlo, proč ne, tak jsem začal dávat konzultace. A vlastně zjišťoval jsem, že málo kdy lidi potřebovali nové strategie. Málo kdy potřebovali lepší marketingovou strategii, lepší, pokud něco prodávali, tak lepší texty, ať už to bylo cokoliv. Protože věřím, že strategie jsou strašně důležité, ale je to jenom 10-15%. Pro mě hlavní věc je ten majitel. Protože to je to, co ovlivní ten růst firmy nejvíc. Pokud ten majitel je vystresovaný, hodně křičí na zaměstnance, micromanaguje je, tak ti zaměstnanci nebudou šťastní a díky tomu ta firma neproste tak, jak by mohla, protože ti lidi nebudou dávat takový výkon. Naopak, když se ten majitel bojí investovat do růstu firmy nebo dělat nějaké riskovější rozhodnutí kvůli nějakým jeho strachům, tak zase ta firma neproste tak moc, jak by měla. Pokud on prokrastinuje na různých věcech, tak opět ta firma neproste. Takže jsem začal koučovat lidi, ale 80-90% věcí bylo nastavení té mysli, jak oni se musí změnit, aby se dosáhli těch cílů, které chtějí. A z ničeho nic ty lidi, bum, vyletěli na cíle, které se snažili dosáhnout 2 roky
A teď za 3 měsíce toho dosáhl. Já úplně wow. A to je ten moment, kdy jsme s Johnem založili, s mým business partnerem založili Mindshopener, kde vlastně učíme lidi strategie v podnikání, ale je to fakt 10-15%. A ta většina je, jak si tu mysl nastavit, aby ten člověk dosáhl těch cílů rychleji. A potom nastavení mysli, sama to víš, kolik konceptů my učíme, takže to je jenom velké zobecnění, jak my to nazýváme, ten mindset v angličtině. Ale je to i třeba, jak být produktivnější. Že když ten majitel bude produktivnější, tak stihne to, co mu trvalo týden za den. A díky tomu vyprodukuje mnohem větší výsledky. Takže vlastně proto jsme se rozhodli učit lidi, v co na 100% věříme, že to je, že to všechno začíná s náma. A když my se staneme lepšími, tak i ta firma vyroste rychleji. Já sama vlastně, když jsem vstoupila k vám do kurzu, tak jsem řešila trošku jiný problém než většina lidí tam. Hodně lidí tam bojuje třeba s prokrastinací, nevěří si, nejsou schopni proto začít v podstatě něco dělat. Mm-hmm. Já už jsem přišla jako někdo, kdo vydělával slušný peníze, měl se po té nějaký materiální stránce dobře a problém, se kterým jsem za váma přišla, bylo to, že ačkoliv mám všechny tyhle ty věci, tak nejsem šťastná. Tohle to bylo jako to hlavní, co jsme spolu řešili, co řešíme v podstatě ještě dodnes, akorát je to samozřejmě už mnohem lepší. Co je vlastně, co byl ten můj problém, nebo jak bys to jako rozebral lidem a proč vlastně lidi nejsou šťastní, když dosáhnou nějakých těchhle z těch milníků? Mm-hmm. Určitě, protože my si spojujeme, že nějaký ten dosažení toho cíle, které si dáváme, změní, jak se cítíme vevnitř. Hlavně je to proto kvůli sociálním sítím. Že tam to otevřeme a můžeme se porovnávat celý den. Takže otevřeme Instagram, necítíme se moc dobře a vidíme, jak naše kamarádka je šťastná, která zrovna letí do Dubaje. Tak my si spojíme, že aby jsme byli šťastní, tak potřebujeme letět do Dubaje. Někdo si to spojí, že potřebuje dům, aby byl šťastný. Někdo potřebuje jistou výplatu, potřebuje rodinu, potřebuje auto. Ať už je to cokoliv. Ale lidi si spojují, že nějaký výsledek, který není v nás, ale mimo nás, nějaký externí výsledek, změní, jak se cítíme. Takže garantuju, že ty skrz tu svoji cestu říkala, až dosáhnu prvních 50 tisíc, tak to je, pak budu šťastná nebo zajištěná, ať už to bylo cokoliv. Pak jsi dostala 50 tisíc, a kdyby ten cíl se posunul? On tě na chvilku udělal šťastný. Protože tyhle cíle nás udělají dočasně šťastnými, nebo jakoukoliv emoci my hledáme. Ale za den, 3, týden, měsíc, jak kdyby to vyprchá. Jak kafe. Dáme si kafe, nakopne nás to, ale pomaličku to vyprchá a zase potřebujeme druhé. To samé tady. Ty dostáváš 50 tisíc, ten efekt vyprchal, tak jo, 100 tisíc. Efekt vyprchal, víc. A pořád se ženem za víc a víc, ale jak kdyby to štěstí, naplnění je vždycky kousek před náma. Vždycky, jak dosáhneme ten cíl, tak on se posune kousek. A díky tomu vlastně hodně lidí, podnikatelů, co jsou na té cestě dále, tak přijdou s podobným problémem. Že dosáhli všeho materiálně nebo hodně jejich cílů a pořád se cítí prázdní nebo nešťastní nebo vystresovaní a takového emoce. A proto my jim pomáháme to přetransformovat, aby to uměli to štěstí vytvořit vevnitř. Protože to je to jediné místo, kde to štěstí může jako skama pramení. A když my se to naučíme dělat zevnitř, tak co se většinou stane? Lidi začnou dělat lepší rozhodnutí, jejich firmy vyrostou, mají šťastnější vztahy a většinou pak i jsou zdravější a všechno kolem toho. A proto my se hodně na to soustředíme, že to není dosáhni cíle a buď šťastný, to je buď šťastný a dosáhneš toho cíle rychleji. To je super. Mě vlastně zaujalo to, jak se říkalo o těch sociálních sítích, že vlastně jsou blbí z toho důvodu, že se srovnáváme s ostatníma a chceme dosáhnout věcí, které třeba ani nejsou realistické, protože to štěstí těch lidí je jako umělý, že jo, falešný, artificiální prostě. Tak co se týká vlastně toho, jak to mám já, tak já ani nesleduju lidi takhle, abych přesně neměla důvod zbytečně závidět někomu a spíš jenom jsem producentem toho obsahu, než bych byla jeho konzumentem. Nicméně, co ty sociální sítě hodně dělají, je to, že vlastně, když člověk cítí jakoukoliv negativní emoci, necítí se zrovna dobře, cítí se jako přesně provinile, protože třeba přesně si dal nějaký mekáč, nebo nevím, jako dělal nějakou jinou věc, kterou by třeba neměla tak, nebo mu chybí ex-přítel, ex-přítelkyně, někdo takovej,
tak vlastně ty negativní pocity místo, aby jsme je procítili a prožili, tak my radši sáhneme po tom nejrychlejším dopaminu, což může být zmrzlina, může to být něco takového, ale ten podle mě úplně nejrychlejší dopamin máme sebou neustále v kapse. K tomu, k té zmrzlině aspoň musíš jít do toho mrazáku, ale ten telefon ty můžeš vytáhnout a okamžitě prostě máš lajky, můžeš koukat jako na fotky, nevím, pro někoho jsou to holky, pro někoho kluci, můžeš jako koukat na nějaký motivační citáty, vytvořit si falešný pocit toho, že pro sebe něco děláš třeba, že jo, to dělá hodně lidí, sleduju motivační stránky, jak to, že ještě nejsem úspěšný, že jo, a tak, tak vlastně ty jsi mě naučil takovou techniku, říkáš tomu check-in, to znamená, že několikrát za den si vlastně dáš třeba nějaké upozornění v telefonu, který tě upozorní, že třeba po každý v celou, nebo v půl, nebo v nějaký čas, že se máš zastavit, vystoupit tak trošku z toho tranzu, ve kterém já jsem dost často, snažím se v něm už nebejt toho, že člověk odškrtává ty tásky v tom to-do listu a prostě jede jako robot. Vrátit se do té reality, bejt chvilku vědomej a dovolit si procítit jakoukoliv emoci, kterou teďka momentálně ten člověk cítí. Já jsem vlastně... Někteří z vás už vědí z nějakých předchozích videí, že jsem měla hodně těžký období, protože v právě prosinci jsem přišla o kamarádku, která mi spáchala bohužel sebevraždu a v lednu mě pak čekalo rozchod po 8,5 letech, co jsem byla s přítelkyní v podstatě od začátku svojí dospělosti od 20 let. Takže vlastně to bylo hodně náročný období, kde tohle to byla jedna z těch věcí, co jsi mi naordinoval a ty check-iny byly vlastně, já jsem si je dala 10-minutový, až i když nejsou, není důležitý, aby byly tak dlouhý a bylo to, že jsem jenom seděla s těma pocitama, je to nepříjemný, člověk to jako nemá rád, chce z toho vystoupit, chce jako by přesně si dát nějaký ten dopamin, přehlušit to a tak, ale seděla jsem s těma pocitama a myslím si, že tohle je hlavní důvod, proč mi tak rychle, relativně rychle začalo být líp mnohem, že jsem si dovolila to procítit. Můžeš nějakým způsobem ještě rozvést to, co jsem řekla, jaký druhy těch check-inů třeba existují, jak dlouhý by měly být a tak dál? Určitě, že jak jsme si říkali, všichni chceme většinou pozitivní emoce. Jo? Jenom si to spojujeme s těma externíma věcma. Až budu mít to auto, tak budu šťastný, až budu mít ten vztah, tak budu šťastný, až mě povýší v práci, až dokončím ten projekt. Takže my chceme tyhle pozitivní emoce. Naopak, co my nechceme, je procítit ty negativní. Takže v ten moment, kdy naopak třeba začneme žárlit, tak místo toho, aby jsme tu emoci procítili, vezmeme telefon, zapneme Netflix, vezmeme zmrzlinu. Nebo naopak začneme být ve stresu, tak začneme pracovat tvrději. Nebo začneme šíleně odepisovat na e-maily, nebo začneme zase na mobilu něco dělat. Díky tomu člověk ty emoce jak kdyby neprocítí, ale ty emoce jsou v nás, co znamená, že my jenom takhle jako tlačíme zpátky dolů a dolů. Ale co se stane, pak zase jdeme skrz ten den, něco nám připomene vlastně, co se nám stalo v životě, nějaký problém a ta emoce vyjde na povrch a my zase nechci to cítit a dáme to níž a níž. Ale co se pak děje, určitě znáš ty lidi, že pak už je v nich třeba tolik vzteku, že stačí malá věc a oni vybuchnou. Jenom rozlijou mléko na zem. A najednou je to prostě 30-minutový jako přednáška. Tam křičí a všechno. No naopak někdo má v sobě tolik smutku, že řekneš jednu větu a ten člověk se rozbrečí. A úplně jako, proč? Co jsem řekl? Ale to je to, že oni měli v tom toho smutku tolik v sobě, že stačila jedna věc, aby to spustila všechno. A proto ty check-iny jsou skvělé, aby zajistili, že my se objevíme, dá se říct, v té energii, v které chceme. Takže třeba dejme tomu, že byla teďka zácpa a někdo mě tam předjel, něco se stalo a já bych byl naštvaný a teď přijdu za tebou, už bys to nějak vycítil, že prostě nejsem úplně v pohodě a řekl, a jdem natáčet podcast. Tak bych nebyl v také energii, jaké jsem teďka. A naopak, kdybych byl v té koloně a něco takového se stalo, tak bych přijel sem a v autě bych si dal časovač 5 minut a jenom dýchal a jenom procítil, cokoliv cítím. A pak díky tomu se mohou objevit v té energii, v které chci. To samé dělám s přítelkyní. Jo, takže jdu z práce, samozřejmě 3 firmy, skoro 20 zaměstnanců, hodně starostí, hodně, já neříkám problémů, ale challengeů, takže hodně věcí, co nás posouvají. A díky tomu já nechci přijít za ní a půlku mé mysli myslet na to, že stále tohle se neudělalo v tom biznise, že stále musím udělat ještě tohle, musím napsat tam ten e-mail. Ne, já chci být 100% tam pro mou přítelkyni.
Takže já zastavím auto 200 metrů od jejího domu a dám si 5-minutový časovač. Jenom se prodýchám, procítím, cokoliv je potřeba a zeptám se, kým chci být, až uvidím svoji přítelkyni. A díky tomu, když ona mi otevře dveře, tak můžu být ten přítel, který chci pro ní být. Nikdo z nás nechce být naštvaný a jít za kamarádama a dát ten náš tek na ně. Nikdo nechce náš smutek dát na ty své blízké. Ale hodně z nás proto nic nedělá, aby se objevili v té energii, v které chtějí. Takže když jsem přijel teďka za tebou, dal jsem si to v autě, dávám si to před coaching hovorama, dávám si to, když jdu za kamarádama, abych fakt byl v té energii, v které chci být. To je skvělý. Je to právě, připomíná mi to i koncept z knížky, kterou oba dva jsme četli. Ty z ní hodně vycházíš vlastně v tom kurzu a to je od doktora Joe Dispenza knížka Breaking the Habit of Being Yourself. V češtině něco podobného, takže zbav se návyku být sám sebou nebo něco podobného. A vlastně on tam píše o tom, že existují dva stavy, ve kterých můžeme být, a to je nějaký vědomí a nevědomí. A vlastně člověk do toho nevědomí často sklouzává v těch tranzech, tomu říkám já, že jsem v tranzu, to je ten moment, kdy vlastně může to být pozitivní, tomu říkáme spíš flow, ale u mě je to spíš negativní to, že prostě sednu k práci a já většinou pracuju tak, že buď nepracuju, nebo pracuju třeba 8 hodin v kuse, takže sednu a odškrtávám jeden to-do list, prostě jednu věc za druhou a nevnímám vůbec čas, nevnímám to, jestli mám hlad, nevnímám prostě nic jiného, prostě jenom jedu jako robot. A to je vlastně to, že člověk žije trošku mimo tu realitu, je v tom nevědomí. A tyhle check-iny, když mu najednou zazvoní ten telefon a on si uvědomí, ježiš, nejsem v přítomném okamžiku, jsem mimo, jsem někde úplně jinde. A v těchhle z těch momentech on se vlastně má aspoň příležitost vrátit zpátky, uvědomit si, že jsem člověk na tomhle světě, se venku svítí sluníčko, je to hezký a tak. A nebejt prostě v tomhle tom neustálém jako cyklu. Ty tomu říkáš autopilot, jestli se nepletu. Co to pro tebe znamená? A je pravda to, co já si teda myslím, že většina lidí z tohle autopilota nikdy nevystoupí a zůstává v něm celý život. Tak pro tělo je nejlepší si ty návyky tvořit. Nějaký autopilot. Nejlepší příklad je řízení auta. Když člověk začne řídit auto, tak je úplně spocený, mozek je vyškvařený, protože on musí přemýšlet nad řazením, nad pedálama, dívat se ještě na cestu. A teď, kdybych já se ho zeptal, co jsi měl včera na večeři, tak on ticho, musím se soustředit. Že ten mozek se snaží zpracovat všechny ty nové aktivity, které ten člověk se snaží dělat. Ale co se stane? Člověk řídí 20krát, 50krát, 100krát a pak může mluvit s kýmkoliv. Já se zeptám, co dělal včera, on mi to v klidu řekne, přitom ještě svačí, přitom pije. A najednou to řízení se stalo na autopilota. Hodně lidí řídí a v hlavě odpovídá na e-mail, který je čeká, a najednou si uvědomí, tyjo, kdo řídil těch 5 minut. Jo? Ale vlastně to tělo už je to tak automatické, že to nad tím nemusíme přemýšlet. Takže třeba tady v té oblasti je to super benefit. Ale hodně lidí operuje na autopilota celý den. Takže vstanou, automaticky vezmou telefon a jdou na sociální sítě. A jdou LinkedIn, Instagram, TikTok, Snapchat, e-mail, zprávy, ojedou všechno, co na tom mobilu mají. A pak teda začnou ten den. Pak přijdou do práce, automaticky si udělají kafe, automaticky si postěžují kolegyni, co se jim stalo. Pak přijdou z práce a automaticky sednou na gauč, zapnou televizi, objednají si jídlo. A díky tomu vlastně oni dělají během toho dne rozhodnutí, na které úplně nejsou pyšní. Nebo kdyby byl vědomý, tak to neudělají. Takže většinou na tom autopilotovi děláme rozhodnutí, které nejsou pro nás nejlepší. Já vždycky dávám ten příklad, vezmeš mobil po 120. a automaticky prostě čekneš znova Instagram. Ale kdybys byla vědomá, tak se často stane, že si řekneš, chci vlastně na něho jít? Ani ne. Jo, pojďme si něco přečíst, pojďme něco udělat. Ale to se nemůže dít, pokud celý den jsme v tom jednom tahu. Jak ty jsi řekla, sedneš k počítači 8 hodin později, otevřeš oči, jak kdyby. A proto ty check-iny jsou v tom taky důležité, že si to zvědomíme. Zase příklad s mou přítelkyní, chystáme se na večeři, na 7 hodin máme objednaný stůl, 7.15, ona se ještě fénuje. Nesnáším už, taky s holkama tohle. Už hodinu se chystá. A kdybych byl na tom autopilotovi a nebyl vědomý, tak řeknu něco, na co nebudu pyšný. Něco, co budu litovat. Vlastně o co jde?
tak budeme o půl hodiny, o hodinu později. Stejně se nenachystá rychleji, když jí něco řekneš. Přesně tak, jako nic se tím nezmění. Naopak, jelikož jsem byl vědomý, nebo si udělám check-in, řeknu, babe, dej mi 3 minuty. 3 minuty se prodýchám a vlastně si uvědomím, že mám najednou půl hodiny navíc. Můžu na něco odpovědět, můžu si něco přečíst, můžu něco nastudovat, ať už je to cokoliv. A z ničeho nic můžu jí odpovědět tím způsobem, kterého nebudu litovat. Ale kdybych nebyl vědomý, kdybych byl v tom programu, jak já to nazývám, tak prostě řeknu něco, čeho budu litovat. A hodně lidí žije ten samý den pořád dokola. Jo? Hodně lidí, jejich včerejšek je stejný jak dnešek a zítřek je stejný jako dnešek taky. Takže oni dělají to samé, vstávají, udělají, čeknou ty sociální sítě, jdou do práce, tam si postěžují, po práci se dívají na televizi, před spaním si přečtou 5 stránek knížky a usnou. A zítra znova. A oni žijou na takového autopilota, že vlastně ten život je taková jako jedna skvrna. No, pak se probudí ve 40 a jdou si koupit tu motorku, protože přesně nevědí, co mají dělat. Přesně tak, to je tak, právě ta krize středního věku. Proto ona vzniká, že člověk si uvědomí, tyjo, jak kdyby se skoro probudí. A v ten moment mají jak kdyby šanci udělat nové rozhodnutí, nebo naopak prostě do toho sklouznou a tím životem jenom tak propůjí. A proto pro mě je strašně důležité si všechno zvědomovat, že to tělo má tendenci všechno dělat návykem. Mm. Jo, takže ty můžeš hrát tenis, prvních 20 dní si uvědomuješ každý všechno, co říkáš, každý ten vlastně pohyb, ale pak co se stane po měsících, že už prostě to děláš jenom automaticky, hraješ tenis, přitom přemýšlíš nad klientem a právě zase, když si to nezvědomíš, tak ten tenis už bude jenom takové něco, co chodíš hrát každé úterý, ale není to úplně něco jako wow, prostě zase to děláš jako další program. Je to tak a právě některý tyhle styly vzorce nebo nějaký tohle chování může být, nebo jak tomu říkáš program, tak tenhle ten program může být ale tak hluboko v tom člověku, že už to není jenom tím, že přesně ho naštve přítelkyně, že se dlouho chystá nebo někdo v dopravní zácpě, ale že vlastně tohle to nějaký vztek nebo nějaký nedostatek nebo jakýkoliv takovýhle pocit bylo toho člověka naprogramovaný většinou v dětství, že jo, většinou do nějakých třeba těch 7 let nebo něco podobného. Se říká teda v psychologii, že to vzniká většina těchhle z těch jako traumat. A na tohle to vlastně máte v Mindtrepreneur super věc. Breathwork se tomu říká v angličtině, v češtině asi dechové cvičení, což jsou nějaké jako hodinovky, hodinou a půl dlouhé věci, které děláme jak buď přes Zoom nebo vlastně na mastermindech. A je to jako geniální věc, která mi strašně pomohla právě releasenout, vypustit spoustu těchhle z těch jako věcí, které byly o něco hlubší a které jsem tak dlouho tlačila dolů, že vlastně už nějaký 5-minutový check-in jako nemohl udělat žádný velký rozdíl. Pomáhá to samozřejmě v tom day-to-day, každodenní životě, ale občas potřebuješ toho démona pořádně vypustit. Můžeš nám tady říct, vlastně ty jsi i certifikovaný coach toho breathworku, nebo jak by se to dalo říct, můžeš nám říct, co to je přesně, v čem to spočívá, jak to lidem může pomoct? Právě proto já jsem se nechal certifikovat. Já jsem strašně dlouho hledal, jak pomoct lidem, co mají tak zakořeněné ty programy, nebo nějaké zážitky, které nespracovali, které se staly v dětství. Teď už to může být 15 let, 20 let, 30 let později. A vlastně tady ty nástroje jako ten check-in už nejsou tak efektivní, že to je něco, co se jim stalo, když jim bylo 5. A proto jsem strašně dlouho hledal a našel jsem tady ty dechové cvičení, které s tímhle pomáhají. Protože strašně moc, jak říkáš, těch programů vznikne, když jsme maličcí. Že to všechno, my jsme jak houba, my všechno přijímeme tak, jak je. Takže my slyšíme 5 let v kuse, peníze nerostou na stromě. A bohatí lidé jsou špatní lidé. Lidi, co vydělají mnoho peněz, podváděli. A když slyšíme takovéhle věci dokola, nebo kluci by neměli brečet, nebo nejsi hezký, nejsi pěkný, tohle si nezasloužíš, tak my si vytvoříme program, který pak ovlivňuje celou dobu náš život. Mám několik krásných případů, měl jsem úspěšné podnikatele, co za mnou přišli a kdykoliv vydělali peníze, tak to ztratili. No, vydělali hodně peněz a udělali stupidní rozhodnutí, stupidní investici. A vůbec jako nechápali, proč se jim to děje. A nebylo to něco, co se stalo jednou. To bylo pokaždé, když se to stalo. Bylo to jak kdyby takový pattern, co se dělo pořád dokola. A tak jsme to analyzovali, šli jsme do dětství a vlastně
to jich přesvědčení bylo, že bohatí lidé jsou špatní. A on samozřejmě nechtěl být špatný, on chtěl být dobrý, takže vlastně podvědomně, kdykoliv měl peníze, tak to by v jeho hlavě znamenalo podle jeho vzorce, že jsem špatný. Hmm. Já takový nechci být, tak pojďme ty peníze utratit, pojďme je ztratit více ne. A zní to šíleně, ale když jsem už viděl desítky lidí, co to takhle opakovali každých pár měsíců, tak jsem tomu nevěřil. Nebo někdo vždycky měl vztah a vlastně všechno se dělo parádně, ten vztah rostl, byl šťastný a najednou bum, on ji podvedl. Nebo udělal, najednou se z ní rozešel. A taky nikdo to nechápal, protože měl takhle už 3 vztahy, ale zase byl tam nějaký vzorec, nějaký program z dětství, který vlastně zavinil tady tyhle rozhodnutí. Takže to je na tomto strašidelné, že hodně našich dnešních rozhodnutích nejsou úplně naše rozhodnutí, ale jsou hodně ovlivňováni nějakýma programama z dětství. A proto jsem objevil tady to dechové cvičení, které je hodinu a půl. A je to zcela bezpečné, jenom doporučuji lidem to dělat s někým, kdo je certifikovaný, protože vždycky tam vlastně může pomoci, nebo naopak to udělá, že může jít ten člověk ještě hlouběji do té podvědomé mysli. Takže vlastně co se děje, že člověk dýchá mnohem rychleji a dostane se do takové té stresové stress response, fight or flight. Takže takové to je, když třeba utíkáme před nějakou, dejme tomu, když jsme utíkali před medvědem, tak přesně do toho módu se dostaneme, ale jakož jenom ležíme a pokračujeme s tím dechem, tak se dostáváme hlouběji. A tady ty programy nebo nějaké emoce z minulosti, které jsme nespracovali, mají možnost vyjít na povrch. Takže třeba příklad, dejme tomu, když nám bylo 5, tak vlastně rodiče se rozvedli a bylo to hrozně pro nás emočně těžké. A samozřejmě, když je nám 5, tak to nespracujeme, že to je strašně jako obrovská zážitek emoční. A tak vlastně my jsme nějak tu emoci jako takhle v sobě ukryli, dá se říct. A teď prostě jednou za čas vyjde na povrch a ovlivňuje nás, ovlivňuje to naše rozhodnutí. Ale tady skrz to dechové cvičení to vyjde na povrch a lidi to můžou prožít, zpracovat a díky tomu vlastně pak se často cítí úplně takový, se cítí takový lehčí, třeba bývali hodně žárliví a z ničeho nic nejsou, hodně měli strachy, najednou úplně to jako nestrachuje některé věci a takové věci se najednou začnou dít, takže třeba někdo měl hodně smutku v sobě, tak během té vlastně hodiny a půl třeba brečí. Někdo má v sobě hodně vzteku, tak najednou začne mlátit prostě do podlahy a křičet. A já vždycky říkám lidem, pokud on v sobě ten hněv má, tak jednoho dne to vyjde na povrch. A může to být, že manželku uhodí, své dítě uhodí, někoho v hospodě uhodí, nebo to může být v bezpečí na podložce, kde prostě vlastně uhodí zem a dostane to ze sebe, než aby zranil někoho z blízkých. Proto je to strašně důležité pro lidi. Ať už to bylo ve školách v Americe, kde se střílelo. Taky to byla nějaká emoce, co oni nespracovali a prostě dostalo se to do takového bodu, že udělali něco šíleného. Ale kdyby třeba si prošli tím dechovým cvičením, tak by třeba ta emoce se dala zpracovat a vůbec tomu nemuselo dojít. Takže proto je to strašně důležité a třeba pro Káju to zase bylo v jiném slova smyslu, že neměla vztek, nebrčela a naopak se půl hodiny smála, protože vlastně může říct svými slovy, ale z mého pohledu, že jsi prostě byla na sebe tak tvrdá v minulosti, že jsi nedovolila ani užít to své ovoce, že jsi prostě vybudovala skvělou firmu a dosáhla si velice hodně úspěchů, ale skoro jsi je nedovolila užít, že jsi pořád musela makat a během toho dechového cvičení jsi uvědomila, že bys mohla trochu jako zvolnit na sebe a trochu víc ten život užít. Určitě, určitě. A tím, když člověk jako blokuje nějaký negativní emoce, což já určitě jsem blokovala ze svého dětství, taky nějaký traumata, tak bohužel, jako když uzavřeš ty negativní, tak uzavřeš i ty pozitivní. Ano. A tím, že já jsem normálně velmi pozitivní, optimistický člověk, jako je to moje natura, já říkám lidem, že jsem jak zlatý retriever, že jsem prostě mám psí povahu, tak tím, jak jako jsem šťastný člověk, ale neprojevovala jsem to dlouho, mračila jsem se, makala jenom celý dne, seš u počítače a jenom makáš, s nikým nemluvíš, nesměješ se prostě, koukáš se na vtipný seriál a možná uděláš
když je tam něco legračního, to je všechno, tak potom jako jsem vypouštěla tolik jako dobrý nálady a tolik jako pozitivních emocí, že já to miluju, ten breathwork, to je pro mě vždycky jako příjemný zážitek, ne pro každýho, některý lidi chudáci přesně jako brečí, udělá se jim líp potom samozřejmě a tak, ale je to něco právě, co já jsem nechyběla ani na jednom breathworku od té doby, co to děláš vlastně v tom kurzu, jak moc jsem na tom závislá, je to skvělý. Děláme je právě jak na mastermindech, takže živě, tam děláme třeba 3 za víkend, takže to je masakr, a nebo je děláme vlastně přes Zoom, normálně jednou za měsíc cca, jednou za 4-6 týdnů bych řekla. A to je taky super, obojí má různý benefity, protože na tom Zoomu je to fajn, že člověk je jako sám, tak není nervózní, že jako ho uslyší někdo, když se směje, nebo když někdy dělá nějaký zvuky. Ale zase mám hrozně ráda, i když je děláme naživo, protože člověk cítí tu energii. To je normálně člověk potom, když se zvednem po tom breathworku, tak jako přijde člověku, že je ten vzduch tak hustej, tak naplněný těma emocema a tou energií, že málem nejde projít jako tou místností a tak, takže je to skvělý. A občas se podaří i, že člověk má během toho breathworku něco, čemu říkáš download. Co to je download? Mm-hmm. Jak kdyby je to, jak člověk se víc napojí na svoji podvědomou mysl, tak bude mít víc přístup k té svoji intuici. Já říkám lidem, že hodně lidí hodně přemýšlí, ale jsou to takové jako 10% jako zlepšení. Jo? Třeba najednou má ve sprše nápad, že by měl tady začít novou kampaň. Jo, možná to doveze lepší výsledky, ale není to úplně jako boom, wow. Ale jak je ten člověk napojený na tu podvědomou mysl, tak je to takový download, že je to prostě úplně jako taková intuice, že víme přesně, co bychom měli udělat, nebo že musíme tady tenhle biznis skončit, tady tenhle biznis začít, že jsme měli najmout toho člověka. Jsou to úplně nápady, které jako úplně jako nechápeme v ten moment. Ale jak se podíváme na to rozhodnutí 2 měsíce třeba potom, tak úplně jo, proto jsem měla udělat toto, proto jsem měl udělat tohle. A to samé, když jsem studoval jako lidi, co něco vymysleli, tak nikdy to skoro nebylo tak, že byli u tabule a psali tam a najednou je ten nápad jim přišel. Bylo to, že se třeba dívali v tranzu přes moře, byli v takovém jako meditačním stavu nebo byli v přírodě a najednou dm. To přišlo, no ve spánku, najednou přišlo to a pak potřebovali tu tabuli, aby to vysvětlili, co se stalo. Takže vlastně tomu říkám ten download, přesně jak říkáš, a ty jsi měla taky teď nedávno. Jo, ne? můj download byl právě, buď už o tom je jedno video, je natočený určitě, nevím, jestli už je na YouTube, buď si ho najdete, bude to někdo z některý z těch posledních, a nebo bude třeba příští týden, nebo něco takového. Video o tom, že jsem měla download právě, že na 3 týdny musím do Itálie. Ne na týden, ne na 4 týdny, na 3 velmi specificky. A vlastně měli jsme jednoho Itala na tom mastermindu, Marka, takže říkám, Marko, kam mám je do Itálie? On říká, Milan, já jasný, kupuju letenky, neřeším, všichni mi říkali, tam nejezdím, že je Milano školí město, není to pravda, ale to je jedno, každopádně jsem se rozhodla tam jet, tam měla jsem asi nejlepší 3 týdny svého života, kde právě jsem se naučila, kde jsem si napsala svůj záměr, co bych chtěla, aby se tam stalo, což je taky něco, co mě samozřejmě naučil Vašek, a kde se mi vlastně splnily všechny věci, které jsem chtěla, aby se splnily, což vy si určitě na to nakoukejte v tom videu, ať nezaplácáváme tady další čas. Nicméně i tím, vlastně, jaký spolu děláme ty cvičení, ty check-iny a hlavně ty breathworky, tak vlastně se mi odemkla skvělá věc, a to je moje intuice, že jako najednou mám nějaký hlas, který mi říká, tohle udělej, tohle nedělej, měli bychom jako možná udělat tohle z toho, jo, nebo nedělej naopak vůbec nic. A to je něco, co se mi povedlo odemknout až právě tím, že všechny tyhle ty jako negativní emoce, nebo ten jako ten krunýř pevný, který mě chránil, jakoby, nebo zdánlivě si moje tělo myslelo, že mě chrání před tím světem, tak musel se nějakým způsobem rozpadnout, což se vám právě s Johnem podařilo u mě takhle jako vyvolat. Rozpadlo se mi teda zhruba celý svět, jako během toho, což je taky nepříjemná věc, pokud chcete začít třeba tím, že půjdete ke klukům do kurzu, tak možná první půl rok budete chtít vrátit peníze spíš, protože jako se rozboří celý váš starý svět, aby se mohl vlastně vybudovat nějaký novej, ale jako rozhodně mě to teda stálo za to, už teďka vlastně sklízím nějaký ovoce té práce na sobě, kterou děláme. Jedna taková věc, kterou jsem mi naordinoval a doufám, že nepřestanou poslouchat všichni muži, když to takhle řekneme, je sebeláska. Mít nějaký vztah k sobě samému. Můžeš vysvětlit lidem, co poslouchají nebo co se dívají, co tím myslíš a proč zrovna já bych na tom měla pracovat nebo jakým způsobem vlastně na tom pracujeme spolu? Jo, sebeláska, láska, hodně kluků se toho bojí, no mužu. A
některé ženy se to taky můžou bát, nebo úplně k tomu nemají vztah. Nebo naopak lidi si myslí, že sebeláska je, že si jdou do wellnesska nebo jdou na masáž. To je povrchová sebeláska. Pro mě sebeláska je, že se máš tak ráda, že vlastně děláš rozhodnutí, které jsou pro tu svoji budoucnost, nebo jsou pro tebe nejlepší. Takže je to ve smyslu, Vašku, mám tě tak rád, že ti nedovolím mít poste na ten Instagram, aby se zase porovnával a cítil se, že nejsi dost dobrý. Vašku, mám tě tak rád, abys šel do toho KFCčka znova, dal si to jídlo a zítra toho litoval. Takže vlastně ta sebeláska je, že se začnete tak mít rádi, že začnete automaticky dělat rozhodnutí, které jsou pro vás dobré. Pokud máte nejlepšího kamaráda, který se rozhodl zhubnout, protože je to pro něho důležité a má to zdravotní nějaké benefity pro něho, a on ti řekne, pojďme do KFCčka, tak jako nejlepší kamarád, samozřejmě nechceš ho vzít do KFCčka a říkat mu, přidej si, a naopak ho mu řekneš, hej kámo, nedělej to. Vím, co chceš a možná teď máš slabou chvilku, ale dneska to nedělej. Mm. Nebo naopak, pokud člověk se vždycky dívá, co dělá jeho ex a pořád se dívá na její fotky, co se tam děje, tak taky, pokud mám nejlepšího kámoše, tak mu nebudu ukazovat, dělej, co dělá, a viděl z toho. Prostě chci pro toho svého kamaráda to nejlepší, proto budu dělat pro něho rozhodnutí, které mu nejvíc pomůžou. Mm. A to samé člověk začne dělat pro sebe. Takže on začne brát sebe jako toho nejlepšího kamaráda. Takže pokud ví, že pokaždé, když jde na Instagram, tak toho lituje, tak to přestane dělat. Pokud vždycky si objedná jídlo, které pro něho není tak dobré a zase cítí se špatně, tak to přestane dělat. A to pro mě je ta sebeláska. A jak to člověk může začít budovat, aspoň krůček po krůčku, je první je určitě ty check-iny. Mm. Protože jakmile se začne cítit vědomně, tak začne dělat automaticky lepší rozhodnutí. Že najednou si říká, tyjo, fakt chci? Hmm. Jak kdyby tady byla zmrzlina a člověk byl na zmrzlině závislý a byl na tom autopilotovi, nebyl vědomý, tak se je ve stresu, tak to automaticky bere. A najednou prostě 30 minut později zmrzlina je prázdná úplně, tyjo, co se stalo. Ale naopak, kdyby byl vědomý, tak se na tu zmrzlinu podívá a řekne, chci? Je to taková otázka, takové zastavení. Hmm. Ten čas se zastaví a on může udělat to rozhodnutí. Takže ty check-iny určitě pomůžou. Ale nejlepší je to se zrcadlem. Je to něco, co zní šíleně, co hodně lidí prvních pár dní nepochopí, ale za 10 dní uvidí mega výsledky. Že hodně lidí, když se vidí v zrcadle, tak úplně nejsou pozitivní. Tyjo, dneska máš takové vlasy, takhle tohle jsi neměla nosit, měl jsi radši vzít tohle místo toho, co teďka nosíš. A většinou, když se člověk vidí v zrcadle, tak mluví na sebe negativně. Ale tak co já chci udělat, je to opačné, že člověk si na 5 minut stoupne před zrcadlo a může říkat pozitivní věci. Například, co se mu na něm líbí, co se mu povedlo, co udělal skvěle, nebo naopak si jenom 5 minut dívá sám na sebe. A co se stane dít, že prvních 10 dní, 5 dní to bude divné. Mm-hmm. Prostě dívat se sám na sebe. Já se směju třeba, jako, nebo smála jsem se na začátku, nemohla jsem se přestat smát zase. To je super. A za 10 dní, co se stane u většiny lidí, je, že se začnou jako mít víc rádi. Když jdou kolem toho zrcadla, tak už to není, co jsi to vzal na sebe, ale je to takové, páš dobře. Začnou někdy už mluvit k sobě lépe a díky tomu zase začnou dělat lepší rozhodnutí. Protože začnou být ne svůj největší nepřítel, který spolu pořád bojuje, ale začnou být jak kdyby nejlepší kamarádi, dá se říct. A díky tomu to není jako takový boj, ale spíš je to spolupráce. A díky tomu, když začneš dělat lepší rozhodnutí, tak dosáhneš cíl, svých cílů 100% rychleji. Jo, mně to bylo hodně o tom, že jsem byla, a to je super citát od mýho oblíbeného autora, psychologa Jordana Petersona, a to je, neřeknu ho úplně přesně, ale on říká, nemůžeš být sám sobě tyranem, protože ve světě vždycky tyrana lid svrhne, nebo něco podobného, že vždycky prostě sám sobě člověk nemůže toho tyrana dělat. Já jsem toho tyrana dělala hrozně dlouho. Jo, budeš dělat tohle, to přesně, dokázala jsem sama o sebe pečovat v tom smyslu, že jako tak a tohle jíst nebudeš a tohle jíst budeš a půjdeš cvičit a půjdeš dělat tohle z toho. Ale existuje nějaký způsob, jak jako mít tu sebedisciplínu, která je vlastně formou sebelásky, jsme teďka si vlastně potvrdili, ale dělat ji nějakým laskavým způsobem, jak být sám k sobě teda zároveň laskavej, aby jsme nebyli sami sobě tím tyranem a tím pádem sami sebe nesnášeli, protože jsme na sebe zlí, dejme tomu.
Jo, hodně podnikatelů nebo i ve sportu dosáhnou výsledky skrz tu tyrany. Že to do jisté míry funguje. Člověk říká, musíš, dneska musíme, jsi unavený, to nevadí, musíš. A jako funguje to k získávání výsledků, ale málo kdy řekne, ty o posledních 5 let tyraně jsem si užil. Většinou pak toho litují, nebo naopak jsou ve stresu, vyhoří. Že lidi, co vyhoří proto, že pořád pušujou, pořád jdou, ale nechcou jít. Jo, takže pořád bojují a to funguje. 6 měsíců, rok, 2, 5 a pak vyhoří. Člověk nemůže vyhořet, i když pracuje 16 hodin denně, pokud mu to dává smysl, je šťastný, že může pracovat a užívá si tu cestu. To nejde vyhořet. Proto lidi vyhoří, že pušujou moc. Za něčím, co jim nedává takový smysl. Neužívají si tu cestu. A proto já jsem zastánce toho druhého. Já jsem zastánce dosahovat velké cíle. Já pracuji velice, velice tvrdě. Ale pro mě hlavní to nedělat, že musím, ale že chci. A já opravdu své rodiče, přítelkyni, kámoši, když vždycky řeknou, tyjo, dneska musím natočit video. A já řeknu, ne, chceš natočit video. Nebo můžeš. Vybíráš si, no můžeš. Protože nikdo ti nedrží zbraň u hlavy, že musíš. Ale my pořád vyvíjíme na sebe ten tlak, že musím jít cvičit, musím natočit video. Ne. Ty dneska můžeš svou firmu zavřít, pokud chceš. Ty dneska se můžeš rozhodnout, že už nikdy nebudeš cvičit. A on řekne, ne, a mě to baví. No vidíš. Tak jak bys to mohl říct lépe? Těším se, až půjdu do gymu dneska. Mnohem lepší. Takže vlastně jsou to někdy jenom takové malé úpravy i toho, jak sobě sami mluvíme. Takže může to být, Karolina, běž upravit to video, musíš. Versus, proč se na to těšíš? No, co tě na tom baví? Ty baví mě na tom, že to uvidí dalších 10 000 lidí a já jim budu moc pomoct. A jakmile zatím vidíš ten hlubší smysl, tak už to není taky ten pushing, že musíš, ale naopak se na to skoro až těšíš. A to je zase taková malá strategie, které lidi můžou použít, aby si víc vytvořili tu sebelásku, radši než tady tu tyranii. Hodně se mi líbí, to je zrovna věc, která se hodně používá třeba u anonymních alkoholiků a tak dál. A to je, že si třeba říkají, nebudu nikdy v životě pít alkohol, protože to je příliš, jako to je obrovský úkol. Za to můžu si říct, dneska nebudu pít alkohol. A nebo naopak, nebo ne naopak, ale další věc, kterou oni používají, a já vím, že my ji používáme taky, ale k pozitivní motivaci, a to je to, že dejme tomu, že jsem alkoholik a mám chuť se napít alkoholu, nebo přesně to může být cokoliv, chci si dát fast food, chci dělat něco jako negativního, nebo naopak je to nějaká pozitivní věc, ke který já si chci přemluvit, takže přesně udělám něco jako ten check-in, nebo něco jako meditativního, jo? Sednu si, soustředím se na ten dech, medituju nebo tak a místo toho, abych se dotlačila teď okamžitě něco udělat nebo abych impulzivně jednala, tak si dám jako prostor mezi sebe a tu věc, kterou buď chci nebo nechci udělat a ten prostor mi dá vlastně tu nějakou clarity, tu nějakou vlastně to, že si uvědomím vlastně už na to nemám chuť nebo už jako nic takového nechci nebo naopak to chci dělat. Ty jsi říkal s fitkem, ne? Že jsi to takhle měl. Přesně, to je mega point, protože já říkám lidem, pokud se cítíte dobře, tak děláte 10x lepšího rozhodnutí, než když jste znudění. Jo, pokud ty přijdeš z práce asi znuděná, tak co je nejlehčí? Mobil, televize, zmrzlina. Jo, a začneme dělat takové rozhodnutí. Ale kdyby ten člověk věděl, že zítra odlítá do Cancúnu, do Dubaje, ať už je to kam chce člověk, tak garantuju, že se tak těší na ten zítřek, že mu je jedno, že existuje televize, sociální sítě, zmrzlina. On je nadšený, balí se, úplně nadšený, protože když se člověk cítí líp, tak dělá lepší rozhodnutí. A jak jsem na to přišel, je, že já rád cvičím a jeden den se mega těším do posilky. Úplně yes, dneska dám rekordy, těším se. A za 2 dny později se přemlouvám, ať nejdu. Tak půjdeš zítra, no dneska byl dlouhý den. A úplně v ten moment jsem řekl, stop, co se to děje? Teď chodění do gymu, ta aktivita zůstala stejná. Na tom se nic nezměnilo, stále je to stejná aktivita. Jak to, že jeden den jsem mega nadšený, jak to, že jeden den se mi tam vůbec nechce. Bylo to proto, že poprvé jsem dostal dobrou zprávu ve firmě a díky tomu jsem byl pozitivně naladěný, takže jsem chtěl jít do gymu. A druhé, byly nějaké problémy ve firmě a díky tomu jsem byl v takové jako nižší náladě
A díky tomu bylo těžší jít do toho gymu. Hmm. A bylo lehčí si objednat fast food. Bylo lehčí říct ne gymu. A tak v ten moment jsem si uvědomil, že jediné, co musím změnit, ne, půjdeš do gymu, tak i tak. Je jedno, jestli chceš nebo ne. Ne, stop. Já jsem si řekl, 5 minut, sedni si, zadýchej si, za co jsi vděčný, proč se těšíš do gymu, připomněl jsem si ty své důvody a z ničeho nic jsem otevřel oči, tak jdeme do gymu. Nebylo tam žádné to pušování, ale naopak jsem chtěl. A proto říkám lidem, když změníte, jak se cítíte, tak změníte i ty rozhodnutí, které děláte. To je super. Ono vlastně, když už nás přestalo hodně lidí poslouchat při té sebelásce, tak se můžeme pustit ještě do divočejších témat a to je pro mě něco, co pro mě bylo hrozně dlouho těžké akceptovat a to je manifestace, vizualizace a tyhle příbuzný obory, kde vlastně pracujeme s tou teorií, že v nějakém vesmíru nebo v nějaké realitě je těch realit více a my si je můžeme vybrat tím, že buď přitahujeme ty pozitivní nebo ty negativní. To je samozřejmě jako pravda, i pokud se nad tím zamyslí člověk čistě selským rozumem, když jako budu nějakým způsobem negativní k lidem, tak mi to přispěje k negativní budoucnosti, protože ovlivňuju ty lidi, ty normálně jako fyzické lidské bytosti. A když jsem pozitivní, tak zase jako je ovlivňuju pozitivně a tak. Ale že fakt jako si člověk může dát nějakou intention, nějaký záměr. A pokud si ten záměr dá a dělá věci, které to k tomu vlastně jakoby spějou, pomáhají tomu, nesedí jenom doma na zadku a nepřeje si jenom, aby nějaký jako síla přitažlivost tím přitáhla, co chce, tak se to skutečně může splnit. A já fakt musím říct, že cokoliv jsem, kdy já napsala na papír, že chci, aby se stalo, tak se to buď stalo, anebo přišlo něco mnohem lepšího. Že jo? Takže samozřejmě nějaké věci, které jsem si přála, tak teďka tou mojí jinou budoucností, která mě čeká, kvůli třeba rozchodu a tak dál, tak už nemůžu mít, ale věřím, že přijdou mnohem lepší, už některý i lepší přišli. To znamená, když jsme u té manifestace, vizualizace, jednak o tom můžeš když tak něco říct. A pak mě hrozně zajímá, nebo samozřejmě já ten příběh znám, ale myslím, že se to bude líbit lidem, kteří se na nás dívají nebo kteří nás poslouchají třeba na Spotify nebo Apple Music. A to je, jakým způsobem ty jsi zmanifestoval vlastně svoji současnou přítelkyni Lucku. Ale možná předbíhám, řekni nám něco o tom. Určitě. Tak pro mě zase hodně lidí, co o tomhle mluví, tak to dělají strašně nehmatatelně. Je to pro lidi těžké poslouchat, protože vlastně tam není nic praktického. Proto i dneska v tom podcastu jsme měli několik praktických věcí, že já chci, aby lidi aplikovali. Já říkám, že ten svůj sen potkávám někde uprostřed. Takže já nesedím na gauči a manifestuju, vizualizuju a nic nedělám. Ne, já vizualizuju, ale také dělám tu práci. A díky tomu, než aby mi to trvalo 10 let, tak to zvládnu třeba za rok. Hodně lidí se na mě podívá a řekne, tyjo, hodně lidím trvá vyrůst takhle tu firmu 10 let. Jak to, že ti to trvalo jenom pár let. A já jim říkám, že vlastně používám tady tu vizualizaci i manifestaci. Ať už to člověk nazve jakoliv. Protože opravdu věřím, a dneska mám stovky příkladů ze svého života i ostatních, že vlastně, když se člověk cítí líp, tak přitahuje lepší věci. Proto lidi, kteří třeba ráno si skopnou palec a už začnou ten den jako v negativní náladě, pak v zácpě někdo ťukne, pak v práci jim něco řeknou a musí zrušit dovolenou, pak prší ještě od... Jak kdyby strašně moc věcí se stane, jenom protože začali ten den negativně a pak jak kdyby přitahovali víc a víc negativních věcí a lidí. Naopak, když jsme šťastní, tak vím, že přitáhám lepší věci. Naopak kolena, kde bývá, není tam kolena. Z ničeho nic klient, co chtěl odejít, chce zůstat. Takže vlastně věci se začnou dít pro nás. Proto já v tom mega věřím a použil jsem to na vyrostení firmy, použil jsem to na přitáhnutí vztahu, který za chvilku vysvětlím, použil jsem to na to, abych získal minulý byt, který jsem chtěl. Takže vlastně používám to každý den. Moje mantra vlastně, jenom promiň, že tě přerušu, tak moje mantra mám to jako tapetu v telefonu a to je everything works out for me, to znamená všechno mi vychází. Dala jsem si to jako tapetu přesně na nový rok, kdy se
s prominutím posralo všechno, co se posrat mohlo. A stejně vlastně, jako, takže jsem si přesně říkala, no nic mi nevychází, jako nefunguje to prostě, ale věřila jsem v to, že to tak skutečně bude a teďka můžu říct, se můžu potvrdit, že jsem teďka v té éře, že jako jsem na to myslela tak dlouho jsem se soustředila na to, aby se to stalo realitou, že teďka tohle to skutečně jako moje realita je, takže prostě to funguje a máte to ode mě, od někoho, kdo jakoby před rokem by řekl, ježiš, co to je za krávovinu, takže tak, ale pokračuj. Takže já jsem byl ve fázi, kdy jsem se vlastně skrz COVID jsem si koupil jednosměrnou letenku s Johnem do Jižní Ameriky, 6 měsíců jsme si tam cestovali, přitom pracovali na svých firmách a pak jsem se vrátil domů, vzal si auto, vzal si dům a říkal jsem si, to super, tak teď ještě vztah by byl super. A zase nechtěl jsem jít tu tradiční cestou, což v dnešní době je asi Tinder, kluby, možná zeptání se kámošů, jestli někoho zná. Já jsem si řekl, já to prostě přitáhnu. Jo, takže jsem si sepsal, nahoře jsem si dal L-ko v srdíčku a to byl můj symbol. Kdykoliv jsem na ten symbol myslel, tak jsem cítil přesně, co teďka popíšu. Takže já jsem si popsal v 6 bodech, jaká ta holka by měla být. Takže jsem si ji popsal. A pak jsem se zeptal, kdyby už v mém životě byla, jak bych se cítil. A kdykoliv jsem myslel na ten symbol, tak jsem vlastně cítil i tu emoci. A dal jsem si to i jako připomínku, takže každou hodinu mi vyskočilo L-ko a srdíčko vedle toho. A vždycky jsem se zastavil a chvilku jsem procítil, jak bych se cítil, kdyby už byla v mém životě. A co se stalo, je po nějakých 7 týdnech zhruba, vlastně jdu navštívit kamaráda, a ve dveřích se potkám s mojí přítelkyní. Nemusel jsem jít na Tinder, nemusel jsem jít na žádné akce, prostě jsem, já věřím, že jsem ji přitáhl. A nejvtipnější na tom je, že ona nechtěla přítele. Kdyby ona říkala do nějakého věku, nechtěla ani z Česka přítele, chtěla někoho, kdo mluví dobře anglicky, tak věřila, že dlouhodobě to bude někdo ze zahraničí. No, ty umíš velmi dobře anglicky, ale... Právě, přesně tak. A vlastně z ničeho nic jsme se potkali. A od té doby jsme spolu. Takže vlastně nic jsem proto víceméně než tohle, co popisu musel udělat. A ona takhle přišla do mého života. Ale co je vtipné, že já jsem si to dal Elko jako love, láska anglicky, a ona se jmenuje Lucie. Takže to prostě neskutečně do sebe zapadlo a to samé jsem použil na vyrostení své firmy. Z ničeho nic mi zavolalo neznámé číslo, tak jsem to zvedl a to byl nějaký člověk z Kanady, řekl, že my máme jednoho klienta jeho, že pro něho děláme reklamu, že jsou spokojení a že mi chce dovést biznes. A on mi ztrojnásobil firmu přes noc. A já jsem vlastně nemusel proto nic nového udělat, než tady tohle. Já jsem si řekl, jak by se cítil, kdyby stála fronta lidí, aby s tebou mohla pracovat. A každý den jsem na to myslel, cítil jsem si, že už to tak je a pak z ničeho nic přišel ten hovor. A to je možná to nejdůležitější a to je, že u té vizualizace, manifestace těchhle z těch jako technik, tak člověk si myslím, že to jako udělala kniha The Secret tajemství, to vlastně hrozně zbanalizovala tohle to celé. Řekla, budeš si říkat afirmace, jsem bohatý, nebo jo, jsem úžasná, jsem krásná a tyhle ty věci se najednou stanou realitou. Ale to, proč tohle to funguje, podle mě, nebo to Vašek to řekl několikrát, ale myslím si, že je důležitý to jako z toho vypíchnout, že to není o tom cíli jako takovém jenom, jakože chci vydělávat tolik a tolik, nebo chci přítelkyni, ale že to je o tom cítit se už teď, jako bych se bývala, si představuju, cítila, nebo cítil v momentě, kdy tu věc už získám. Přesně tak. Takže o tom pocitu. Je to tak správně. 100%, protože to je to, co říkám, že tajemství... v tajemství chybí to největší tajemství. Pojďme se do nich pustit normálně, oni se to stejně nepustí. Jo, takže v tom filmu, no v té knize tajemství chybí to největší tajemství, což je ta emoce. Protože hodně lidí může říct miliardakrát, jsem bohatý, jsem bohatý, jsem bohatý. Ale pokud se cítí, že nejsou, tak ten hlas v jejich hlavě bude pořád. Ale nejsi, jsi chudý, nemáš nic na účtě. Takže to nikdy nebude fungovat. Ale když člověk začne se cítit, že už to má, tak začne přitahovat, jak kdyby už to měl. Nejlepší příklad je to, člověk, co chce vztah, tak co řekne, já potřebuji vztah, potřebuji vztah, potřebuji vztah. Co to znamená?
Pokud člověk potřebuje vztah, tak to znamená, že ten vztah nemá. No jasně. A když něco potřebuje, tak má takovou energii. Nejlepší příklad je, dejme tomu, že holka sedí v klubu na židli a přijde za ní kluk a v duchu si říká, musím ji odpovědět, musím získat její číslo, musím. Potřebuju to, strašně to potřebuju. Tak on za ní přijde, můžu ti koupit drink? Tak co mu řekne? Ne. Že taková ta needy energie, taková ta jako, že někdo to, ano, vlezlá energie, tak to odpuzuje lidi. Mm. Ale naopak, když přijde třeba kluk na bar, objedná si a jenom se na ní podívá, třeba řekne, ahoj, jak se máš? Tak z ničeho nic ta energie není taková odpudivá. Mm. A to samé se děje tady, takže když člověk říká, potřebuju být bohatý, tak to ještě víc a víc odpuzuje. Naopak, když on se cítí, že už je bohatý, tak z ničeho nic začne přitahovat ty příležitosti, lidi i peníze do jeho života. Udělal jsem to úplně stejně. Rozvážel jsem jídlo pro Uber Eats, vydělával jsem 15 000 korun měsíčně, ale cítil jsem se, že už moje firma dělá 250 000 měsíčně. Na tom je hrozně legrační to, že takový citát, který myslím používáte i v tom kurzu, nejsem si jistá, a to je, že people don't have business problems, they have personal problems that manifest in their business, mm-hmm. neboli, že lidi nemají biznisový problémy nebo problémy v podnikání, mají svoje osobní problémy, které se projektují nebo ukazují vlastně v tom jejich podnikání. Tohle je něco, co já samozřejmě, jak víš, tak moji klienti vlastně, někteří se třeba dívají na tohle video, tak se snaží nějakým způsobem rozjet firmu a já jim pomáhám prostřednictvím těch sociálních sítí. Ukazuji jim nějakou strategii, jak ty sociální sítě pro tenhle ten účel využít. Máme v našem kurzu 4 kouče, včetně mě, já učím strategii, pak máme vlastně Natálku na Instagram, Reels a TikTok, na grafické vizuální věci, Jirku na PPC reklamu a pak máme Alenku, která je osobnostní koučka. Hádej, na koho chodí lidi nejmíň? Na ní, 100%. Chodí nejméně na ní a je to nejvíc legrační, protože když já se s nima bavím o té strategii, na mě chodí nejvíc samozřejmě, protože je to můj kurz, tak to chápu a děkuju, ale vlastně musím pak tam brát jako ten úkol té Alenky stejně, protože to je to, co vlastně si mě naučil ty, tak já jim můžu nějakým způsobem samozřejmě ve velmi omezený míře předat a to je to, že vlastně to nejsou žádné otázky ohledně marketingu, v podstatě to je jo, a co když ta reklama nebude fungovat a co když to spustím tak a co když se jim to nebude líbit a co když to bude trapný, když to video natočím a já neumím stříhat, já neumím tohle, já tohle to neumím udělat a to mi někdo musí vysvětlit a tak dále, je to prostě jako v podstatě jsou ty věci, o kterých se bavíme tady neustále jako společně, jsou to nějaký jiný nedostatky. Co si o tomhle z tom tématu myslíš a co bys vlastně lidem poradil, který vlastně začínají podnikat teďka, jsou z toho nervózní třeba nebo bojí se být na kameře, bojí se dělat tyhle ty věci? Já jim vždycky řeknu tohle. Za prvé, je to vždycky o vás. Není to o nějaké nové strategie, protože pak lidi dělají výmluvy. Já to je tím, že nevím, jak to udělat. To je, proč nenatáčím videa. Já nemám experta. Já si nemůžu dovolit tu nejmodernější techniku. A lidi začnou dělat výmluvy, aby se vyhnuli těm svým největším strachům. Že kdyby opravdu chtěli, tak vezmu svůj mobil a natočí to. I kdyby neměli peníze, tak mají určitě mobil a dokázali by to natočit. Ale pak lidi začnou bránit své strachy, začnou dělat tady tyhle výmluvy. A proto já jim říkám, že je důležité čelit těm svým strachům. Protože vlastně pokud někdo v tvém kurzu je nervózní, co když to bude trapné, tak vlastně oni nikdy nezačnou, že ten strach je paralyzuje. A já vždycky těm lidem poradím, že ať se podívají do sebe, uvědomí si, že je to jenom strach. A já mám takový jako malý trik, co používám na strach, že strach je skvělý. Já nechci být jako, nemám strach. Protože strach je super, pokud jsem v lese a je tam potenciálně nebezpečí, tak chci mít strach, protože ten mě obrání. Ale pak máme iracionální strachy, jako třeba, co si o nás ostatní budou myslet. A v ten moment já řeknu svému strachu, jako díky, že jsi přišel, vím, že mě chceš ochránit, takže zase, nesnažím se proti tomu bojovat, ale spíš jako spolupracovat. Vím, že se mě snažíš ochránit a pak řeknu, ale já tohle zvládnu. Tak si sedni na lavičku a dívej se, jak to zvládnu. Já mám jenom taková malá jako průpovídka, ale mega mi to pomůže a i mým klientům vlastně ten strach trochu jako dát mimo. A v ten moment oni už se nebojí třeba to video tolik vydat a pak ho vydají
a většinou zjistí, že je to dobré, špatné, poučí se z toho a díky tomu pak uspějí, protože pokud nic neskusí, tak nic nestane. Určitě je to tak. Já myslím, že už jsme vyplnili tady spoustu času. Je to škoda, protože bych se tě nejradši ptala na další a další a další věci a zabředávala ještě do hlubších a hlubších témat. Ale pojďme teda tohle video nebo tenhle sem podcast ukončit nějakou jednou radou nebo nějakou jednou věcí, jednou technikou, kdyby člověk, který se dívá teďka na tohle video nebo poslouchá, mohl udělat jenom jednu věc zatím pro sebe, protože udělat všechny, o kterých jsme se tady bavili, bude možná jako příliš zahlcující, přehlcující pro něj. Co je jedna věc nebo jedna rada, kterou bys teďka předal, kterou zvládne každý a kterou, když udělá nebo zaimplementuje, tak bude mít největší efekt na jeho život? Určitě podívejte se na nějakou oblast svého života, kde nejste spokojení. Pro někoho to může být zdraví, pro někoho podnikání, pro někoho finance, pro někoho vztahy. Podívejte se na oblast, která vám nefunguje podle vašich představ. A já věřím, že v té oblasti budete mít nějaké strachy, nějaké programy, které vám nepomáhají. Takže chci, abyste si sedli a sepsali si, co vám vlastně brání mít ten vztah, který chcete mít, a to tělo nebo to zdraví, které byste chtěli mít, ty peníze, které byste chtěli, a vlastně začít objevovat, ne, že nemáte tu správnou strategii, ne, že nemáte osobního kouče, ne, že všichni dobří muži nebo ženy jsou už zabrané, ne, žádné takové výmluvy, ale fakt si sepsali, co je ve vás, proč vlastně ta oblast není takovým způsobem, jakým chcete. Protože já říkám, často lidi řeknou, že chcou mít tenhle vztah, ona musí být taková, no, on musí být, mít takové vlastnosti. Já se zeptám, myslíte, že takový muž nebo žena by chtěla vás? A je to velice otázka na tělo. Ale vlastně hodně lidí v ten moment si řekne, vlastně ani ne. A pak oni začnou pracovat na sobě, změní určité chování a díky tomu pak ten vysněný muž nebo žena vlastně k ním přijde, protože najednou oni budou přitažliví pro tu osobu. Takže to je taková první a rád bych ještě dodal tu meditaci, že ať už je to check-in, nebo to nazveme meditaci, tak bych to strašně všem doporučil. Zase hodně lidí má tu představu, že nemůžou mít žádné myšlenky. Proto hodně lidí řekne, já neumím meditovat. Já ten moment, když si sednu, tak ta hlava začne mluvit. Co se v realitě děje, že ta hlava vám mluví celý den, ale vy poprvé za ten den jste si uvědomili, že vlastně tam něco povídá. Takže vlastně, co já doporučuji lidem, je velice jednoduchá. Začněte 5-10 minut. Dejte si časovač, klidně si pustěte meditační hudbu a jediné, co děláte, je počítáte do 20. Takže nádech je 1, výdech 2, nádech 3, 4. Takhle jenom počítáte do 20. Pokud u dvojky začnete přemýšlet na to, co si jete na večeři, začněte zpátky u jedničky. Pokud u pětky začnete přemýšlet, co jste včera nestihli, začněte zpátky u jedničky. Pokud dojdete až do 20, tak se zase vraťte do jedničky. A takhle to dělejte těch 5-10 minut. Není cíl napočítat do 20, pokud napočítáte do 2 a zítra napočítáte do 3, tak se zlepšujete. A čím víc to člověk dělá, tak tím víc získá ty benefity, o kterých jsme dneska mluvili. To je skvělý. Já ti hrozně moc, Vašku, děkuju za to, že jsi přišel. Sám ses ke mně pozval, což je super, to jsem si možná zmanifestovala, protože bývala bych se tě zeptala taky, jestli přijdeš, ačkoliv tady žádný podcast vlastně nemáme, máme tady jako si druhý host, to můj předchozí byl Kuba Lončák, můj klient, tak jsem hrozně ráda, že jsi mohl přijít a že jsi mohl říct alespoň zlomek z těch věcí, kterými hrozně změnily život, protože jsem ti hrozně vděčná. Pokud mám nějakou meditaci, která se zabývá vděčností, nikdy za tebe nezapomenu poděkovat, protože jsi fakt udělal jako obrovský posun v mém životě a jsem ti za to fakt skutečně vděčná. Takže jsem ráda, že jsi mohl přijít a rozhodně doporučuji, kdo může, tak ať do Vaška investuje, ať už je to prostřednictvím, ty děláš i osobní coaching, to je pro takové větší hráče, řekněme, a potom děláš vlastně všechno možné v rámci toho Mindtrepreneur, kde máte základní kurz, který se jmenuje Mind Systems. Můžeš říct vlastně lidem, kteří se dívají v rychlosti, kde tě najít, jakým způsobem se třeba jako přidat a tak dál? Určitě, pokud máte jakékoliv otázky, tak nevím, že jít na můj Instagram, což je Vaš, to je V-A-S-H, podtržítko Tomanec, a tam mě najdete, tam mi můžete napsat jakoukoliv zprávu a tam mi najdete odkaz na náš web, což je mindtrepreneur.com,
a říkám, pokud máte jakékoliv dotazy, napište mi. A moje hlavní mise je teďka pomoct nejvíce lidem, že vím, že to, co učím, pomáhá lidem a nepomáhá jenom jednomu, ale už tisíce. Takže za každého dalšího studenta budeme moc rádi. Super. Fakt Vašek, když tohle všechno říká, tak to myslí skutečně vážně. Je to někdo, kdo fakt, komu jde hlavně o to, aby lidem pomohl. Vůbec z něj jsem nikdy necítila to, že by ti šlo prostě jako o peníze nebo prostě cokoliv takového. Máš hrozně jako milující absolutní energii toho, že fakt ti o ty ostatní jde a že ti na lidech záleží, což je skvělý a moc lidí tohle to nemá. Takže určitě doporučuju. A co se týká toho, jestli vás zajímá, co dělám já, když jste tady vlastně na mým YouTube kanále, tak nebo třeba posloucháte můj podcast, tak mě najdete na, jak na reklamu a sítě psáno samozřejmě dohromady i na Instagramu, a pokud chcete získávat klienty a zákazníky na autopilot, není nic jednoduššího, než si pustit můj videotrénink zdarma, který najdete na www.kursprodeje.insta.cz. A pokud se vám tohle video, podcast nebo tak líbilo, poprosíme vás samozřejmě taky o like, uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a tohle video tak uvidí více lidí. Současně komentách, třeba můžete se zeptat, možná i Vašek odpoví, třeba když mu řeknu, já vám odpovím na cokoliv, a zároveň nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo žádné další video. Takže zatím ahoj. Mějte se krásně.